Abyste si ty svátky ještě pořádně užili. Dnešní zpívání pro vás všetkých proučinkujících a k vám pro poslech připravila paní Anna Šajdlerová. Chceme za zahájení a povolení vůbec uspořádat koncert v tomto krásném prostoru poděkovat otci Jan Jaškovi. Ke cti boží zpívali a hráli ženský a mužský sbor z Velké, cymbalové muziky základní umělecké školy z Velké pod vedením Martina Sloháka, muzika Trnečky a také muzika Romana Sokola. Z kůru celý koncert zahájila dechová hudba s kapelníkem Tomášem Štefánkem. Solo na husle vám zahrál Ondra Jaroš. Zaspívali z kůru Michaela Baladová, paní Eva Grombířová, Martin Kománek a duo Magdalena Mičková a Martina Souváková. Paní Ani Kománkové děkujeme za výběr pěsniček pro našich malých dětských zpěváčků. V průvodním slovu byly použité texty Františka Božíka a Josefa Hory, povídka Hvězdné tovary od bratří Grimmů. Děkujeme všem účinkujícím za ochotu zúčastnit se tohoto koncertu a vám divákům, že jste se rozhodli odejít z vyhrytých domovů, od prostraných stolů a rozdívaných pohádek. Aby vám to ale nebylo lúto, že od nás dostáváte jenom to duchovní nasycení, máme pro vás připravené a i to tělesné. Zveme vás ven na trochu svarného vína a určitě milé povykládání s vašima známýma. Peníze, které jste ale takto ušetřili a tíží vás v kapsi, můžete hodit tady do Betléma, do klína černě v školy, který se vám za to ukloní, přesně tak i naši účinkující. Poslední koledu si můžete zaspívat spolu s námi. Já ještě než zaspíváme všichni společně tady tu krásnou vánoční koledu, tak bych ráda vyslovila veliké poděkování paní Magdě Maňákové za její krásné, citlivé průvodní slovo. A vám na závěr přeju všem šťastný a veselý nový rok a hodně požehnání od Pána Boha.